Čauky, já jsem Miška Vozníčka a vás zajímalo, jaký si dělám make-up, tak pojďme na to. Jako první jsem jako byla sprcha, že jo, to jsem vám neukazoval radši, a teď používám tohle sérum od Ballet. Naprosto skvělý i jako základ pod make-up, který si dělám. Já si dělám jenom pro nás lehký make-up, jo. Nakapu si to na to. Prosím vás, jestli jste jako já, tak všude vám říkají, že stačí 2 kapky, ale já mám vždycky pocit, že čím tam toho dám víc, tím je to lepší. Normálně rozetřete, zapracujete, necháte to 5 minut vstřebávat. Tak, takhle to furt prostě zapracujete a necháte to 5 minut vstřebávat, jo? Tak, 5 minut uběhlo a teď si jdeme nánést už normální make-up. Prosím vás, jenom upozorňuji, jsem pořád Vozníčka a jsem kluk, nejsem holka, jo? Takže děláme jenom tak, aby mi to pokud možno co nejvíc slušelo. Pak mi napište do komentářů, jestli to fakt sluší nebo ne. Druhý krok je tenhle skvělý krém od Nivea, tenhle BB krém, sorry za to, že je to tak špinavý, ale používám to fakt často. A na léto je to ideální, má to SPF 15. Tak, to se takhle, já už tam moc nemám, to se takhle nanesu jako krém. Normálně rukou, protože žádnou houbičku nepoužívám. Takhle. Možná, toho je teď možná trošku moc. Tohle vůbec se toho nelekejte, že to je takhle, ono je to fakt takovej krém, jo. To se fakt vpije, ale opravdu. A úplně úžasně, ježiš, teď se mi to tady do vlasů, ne. A úplně úžasně to hydratuje. Prostě roztíráte a až to rozetřete, tak to necháte taky 5 minut a ono to udělá takový magický efekt. Krásně se to vpije, takže až to pořádně rozetřu a vpije se to, tak si to ukážeme a uděláme si další krok, jo? Tak jo, buďte se mnou. No a je tu poslední část, je to po 5 minutách vpití a tohle je úžasný takovejhle od Dermacolu pudr. Já to takhle dám. Prostě je skvělý. A je to 0,3 odstín. No a jenom to, já už tam taky moc toho pudru nemám. Prostě vezmu štěteček a normálně to zapudruju. Prosím vás, pokud máte pocit, že dávám všeho hodně, ano, dávám. Já prostě, když se sprchuju, tak sprchový gel musí být úplně jako pěnit, musím ho mít hrozně moc. A prostě dávám to hodně. No a takhle to zapudruju pudrem a za chvilku to bude hotový. Tak. Takhle zapudrujem, ještě to možná dneska si možná dopřeju trošku víc. Dneska si možná dopřeju trošku víc a dám si i bronzer. Tak. Jo, já vím, prosím vás, jsem magor, dávám toho na sebe tuny. Tak. Dáme si ještě bronzer, tak počkejte, ten já si najdu. Jo, tady je. To je zase od Essence, jo, tenhle bronzer. Jo, já vám to točím na selfie kameru, takže to možná neuvidíte tak dobře. Sorry, a to s tím si udělám jenom takhle tváře. A tady trošku. Bude to na tom vidět? Na tom videu doufám, že jo. No, ale já myslím, že je to pohodě. No. Celý můj make-up je hotový a ještě vám ukážu tenhle melounový lesk Narty ze Španělska, to je prostě totální banger a pecka. Jasně, zrovna když točím video.
Zrovna když točím video, tak mi toho musí být miliarda. No nic, tak tohle byl můj rychlej make-up a vy mi dejte vědět, jestli je to dobrý, nebo to nemá vůbec smysl, abych to dělal. Čau, hezký den.